Kotek, Honza Baráš a takový... Lukášku. Dostal 350 bodů. Tak za jeho volantem Aleš Gellner. Je absolutně Ladislav Bezoustu. Ale
přece jenom podívejte na to, Honza Baláš, jak se přibližuje. No a Přehoz, jak to dopadlo na Přehozu? Krásně trefili třetí těch výpůl, tak to se vypadá. Musel vynechat kvůli technické poruše karoserie poslední pár závodů, tak asi to není úplně rozlišený, to je to na tak byste mohli vidět, jak dopadl jeho vůz po právě jednom takovém Vyšar opět kačírku, tomu zrozumíme a tady na poslední závodě technický pomoc se první závodě. Moc pěknou jízdu. Škoda, že tady nebyla kvalifikovaná. Do posledního závodu tady první nastoupila Dekora na závodníků. To mi ale nebylo dobré, to nebylo dobré, ale jak si poradí s tou poslední zatáčkou, snad už to bylo dobré. Vojtěch Dvořák v této chvíli ve svém tréninkovém kole, jak si se vyměnil. Který ale dozorujeme po ruku. Matěj Osmaněk, to je na
na zadek, teď bude projíždět standardickou, možná se hrozná rána, a si to nechce. Tak jak se mu bude dařit, přece jenom teď měl veliké problémy s tou poslední čtvrtou zatáčkou, pardon, s tím čtvrtým pointem. Tak jak to vypadá teď? Miroslav Pepka, Zlutá MC. A hned za ní je se týmu Podívejte, jak trčí! Přesně, Grbhajn, krásně! Ke třetímu se těch pojistů podešel, tak jak se to přitáží do
životě přitrefil. A podívejte, tak já jsem to v tom techniku asi trošičku. Asi trošičku. Viděli jsme, že Adam tady měl už veliké problémy a během Thank you.
vypadá to, že Zdeněk. Takový malý náskok a teď podívejte, jak zapálila. Honza musel srovnat auto, protože určitě vůbec nic neviděl. No a podívejte, co na to Honza. Bezouška opět. 7-3 pro Stanislava Bezoušku. Takže Standa má teď našlápnuto. Tady na brněnském autodromu. Ale Matyáš jede svůj první závod se Sezóny 2011. Co měli vítězů, krásná jízda na přátelé, vítězů ze zatáčky a teď pozor! Standa teď chyboval, nechal si Honzu hodně volně. Podívejte ale, Honza, Standa tam prostě dává obrovský úhel. Krásně teď oba dva. Na poslední závodě, který se pořádá.